víš, jo? Kde? Zmoknu. Jo. Jo. Budeš mokrá, že? No. Budeš mokrá, to je vidět, na to být do gaťa, ne teď. Vážný rozhovor. S mokrem? Či ne s mokrem? Mokré. Kamarádi. Je. Ahoj, šel ještě dál. Saša, pojďme mobil. Ahoj, Já jdem žádný teď. mobil nemám, já mám akorát tíhlu. Tak tihlu. Přece pojďme tihlu. Někam tam, ne? Ještě dál, přečo. Ještě dál? Pojďme tihlu. My se budeme snažit trefit do díry. Začít. Do obilné. Tak chodí. Co točit? Jo. Musí být všechno zdokumentovaný. Pojďme tihlu. Všecko ne, tam, ne? Všechno. To je všecko? Úplně všechno. Pojďme tihlu. Nepočím, to prostě. Půjdi tihlu. Nešla po kytičkách, co ti udělali? Jo. Ty ale. Vedle. Mám? Mhm. Tam, do té džungly tam. Asi kdy. Stane se mi něco? Jo. Když Ne to... na druhou. Ne, my ti pak pomůžem. Jo. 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 A pomůžu. Do které díry? Do tamté? No, tam. Ty tady máš díru, jo? A ti už čiju. Počkej, já jsem tam nebyla znovu. Do které díry? Já hodit tak nebo tak? Rybičku. Mám tě hodit tak nebo tak? Ne, Rybičku. tak to za pásek vzadu. Vzadý mega. Nemám. Míša, hoď ho. Teď tam netrefím, ale. Šáku. Máš ho? Mamo! Tak. Mamo, tihle nevím kde. Tady je to. Tož. Ještě. Ještě dál. Pojď mi tihlu. To si tady lachaňák, ale. Ale jste ti dobře?